policie vybavený super rychlými vozy. Jednomu policejnímu vozu se při slalomu mezi ostatními zadřel motor, druhý skončil v poli a třetí raději stíhání vzdal. Jestliže uvidíte na svých cestách Volginy se značkou CZM6666, raději zastavte Ukrajinice. To je obchod s lidskou blbostí. Počítej s tím, že se přepíšete a čekají tam na vás. Mají zjištěný nejčastější chyby v zadávání adres, tak tam na vás nastražej banér. Když si myslíte, že jste správně, no, tak si kliknete a za to oni inkasují prachy. Jsi nějaký chytrý člověče? Kde jsou jako ty oni? Majitelé těch domén.